Tak čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování minulé parkour mapy, je to ta mapa, která se jmenuje T3C, za který jsme minule natočili to přes hodinu dlouhý video, a jak vidíte, tak pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Jsme tady teďka v nějaký ty zimní části té mapy, máme za sobou, myslím, poušť a klasickou planinu, jakoby, že to budu brát na ty biomy. A před chvilkou jsme natočili první dva díly Let's Boardu, tam kde stavíme ty, jak se jmenuje, ten domeček na pláži, nebo spíš tu vilu. Jo, se to začíná spíš proměňovat ve vilu, co? No. Tak jo, takže já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek 12. března a teďka je 4:30 večer. Pouštíme F5-ku. Ach jo, taky tady zase vtipkuje a můžeme jít skákat. No, mně se do parkouru vůbec nechce, ale tak jdem, ne, na to. Takže dneska mi to nepojde. Ale třeba ti to půjde, říkám, možná to bude nějaký fail, tak já to video ani... Počkej, koukám se skáče teďka, teďka musím otočku asi, co? Ano, jsem tady. Ne, já se spadnu. Počkej, my máme vlastně set home, co? Či já se vám potom dám set home. Jmenu set home. Ale tam to asi nedoskočím, co? Přímo. Já jsem to skočil takto. OK, tak tady to asi jde, či já to musím poctivě. Jinak on je tak na survival, takže cheater. A na mě hovoří, že mám cheaty. Hele, jsem vás viděl, že s ním mohl hitovat, čili survival jsem měl. A tak máš cheaty, no tak za to nemohu. Prostě jsem lítal. Co tady furt se mi zobrazuje ta poušť? Nevím. Jo, dobrý, jsem tady, či já se tady nastavím set home, že už jsem odsaď asi třikrát spadnu. Ty už jsi nahoře? Já jsem tuto. Toto jsem, no, se tě ptám, jestli jsi nahoře. Počkať. Teď máš asi někam dovnitř, ne? Aha, dobrý. Počkej. Ty jsi proskákal jako celý už? Mhm, asi. Stage 36, čo? Čekej. Ale hovno. Ježišmaru, ty jak ses prostě dál jako dostal. Chtěl jsem teprve na té první věži. Ne, tady jsou žebříky. Do fakov se žebříkama. Že to je lehké. Ale jo, to ne. Právě, že mám čas lagy, teďka mám třeba 20 FPS. Cože, to mám skočit až tam, tak to ne. A já už jsem spadnul. Je asi nějaký jak, protože mě říkají, že něco z takový ABčky nic neubralo. No tak prostě buger. Bager. Já tě mám bager. Nemám náhodou feather falling? No, teď já mám feather falling 10. No tak. Typiko! Dobrý, trefil jsem se. Čekej, Zekir. Takže ti to vůbec dneska nepůjde, veď? A už jsi zase 10 bloků přede mnou. 10 nepojedal by som. A tak 15, no. Nepojedal by som. Ale... Ty jsi to počítal, nebo co? Možno. Já možno. Hej, já... Pak komu to dneska vůbec nep... No ty vole. Já jsem schopný skočit dva bloky. Tak to už je hodně špatný. A už taky aspoň spadnu. Máš tam aspoň set home? Hej, mě tam zase nejde set home. Tak se je kreativ a vlítni tam. No veď. Já teďka tady, či já už tě pomaličku doháním. Tady si dáme set home. Ne home, set home. Počka Včko, dobrý. Odrozděl. Teďka mám skákat dolů, tady na ten kostku pode mnou. Hej, odrozděl jim kde. A měska si tam. Asi před tebe někde, ne? Tam musí jít kostky. Asi tam. Šlem set home. Ne, zase otočky, do fuck. Ne, teďka mám lagy. To je co měl slušný lagy. Či tady se zase dáme set home. Teďka rovně. Dobře, jsem to teďka skočil. Ty jo. Teďka mám skočit tady na tu dvojitou, ne asi. Jo, mám skočit na tu tady dolů nebo na tu dvojitou? Nevím, asi na tu dvojitou. OK. No, tak to asi prd. Home. Tak já to zkusím tam dolů skočit. Čo, to tam nejde. Pozri. Tam můžeš tam skočit. Skáčeš dolů? No, tak asi tu. Tak vidíte, to jde. No, ale já jsem se, že tam hore. A jo, tady se měl skočit, měl zmateš. OK.
Tak teď jsem měl slušný lagy, tyjo. Teď jsem jenom naskákal asi s 5 FPS kama. Počkejte, že teraz mám jistu? Dobře, tam když tak dveře. A dve diamanty tu jsou. A já mám zatím jeden teda. Tíka. Dobré. Jak byl jsem tady za kamerou. Aha, kam mám tady skočit dolů, jo? OK. Já můžu skočit rovnou, tam asi neskočím. Musím dolů. Geronimo! Jsem tu. Paráda. Jsem se bál, že se praštím do kostky. Asi můžu skákat jíka rovnou dolů, co? Nemusím do té věže. No. Tak, mám další 3 emeraldy, a tu je emerald, tak to. Jo, on tam zaskrade ty i ten frame, jasně. Mhm. Vád, mě se bugují dvere. Co pak? Dobře už. Já jsem jich otvoril, obou je zatvorené, dal jsem. Prostě já jsem viděl, že jsou zatvorené. Mohl jsem se z ní prejsť. Tak, já jsem tady ve vodě, teďka kudy? A to je CZčko. Jo, to jsou dveře. Teďka dobře. Zóna A, warp, počkej. Počkej, tady bylo něco napsaného, to přečtu. Výborně, splnili jsme challenge 4. No tak to asi ještě další bude. Máme zkusit challenge 17 v zóně C. Tak já jsem v té zóně A, jsem supportal. Jsi kliknul na ten emeraldový blok? Mhm. Jo. Jsi tu? Zóna C, challenge 17. Počkej, já teda, kde to mám tě, tu? Challenge 5, 7, 8... Teď jsme dokončili 4. Snow. 4. Desert. Zkusíme 5. Rocky Temple. Mhm. Tak běž na zlatý, musíš na zlatý. No. Portuju. Za to nebude vadit teda. Challenge 5. Dokonču. Music Box. Taky slyšíš, jak ti to hraje? Co tady? Počkej, když jsme to asi tady... Jasně, tady je páčka. Já teďka nevím, to byla tady ta mapa, jak tam byl, jak jsme tam měli i ty tréninky předtím. Co to buguje? Co se ti buguje? Ty pistony, oni prostě jdou dopředu, dozadu. Jasně, no tak tady se stay book, ale skáčem dolů. Mačkám páčku, tady je checkpoint, co dál? Jo, já teďka mám, já jsem teďka chvilku průhelný bloky. Aha. Aha, to je na čas, OK, tak ty piko. Ne, já už jsem byl na druhým. Skákej. No, kousek. No, nesmíš mačka mezerník, musíš ho jenom držet. Stačí ho držet. Aha. Když tak tě portnu, skáču dolů. Nebo jestli chceš, tak můžeš jít na checkpoint, otevřel jsem ti checkpoint, tak běžíš tak dveřma. No. Tak teď si chlapče užiješ. Tady, to, tady ti to bude z ducha. Aha. Jsem tam měl. OK, ale to je dobrý, že to je daleko od sebe. Hej, teď mě to... Ti to mohlo žduchnout, jo. To se rozjíždí hrozně rychle. Jsem tam. Ne! Co se na dvere? Teďka, jak já to zkusím projít ještě. Ale teďka je lak. Teď se mi ty pisny zas vysunuly, zůstaly vysunutý, to je problém. Kašu na to do dveřma. Že teďka ty pisny zůstaly vysunutý, že jo? Co tady? Počkaj. Keď pojem teraz, tak stvač ten, teraz. Nie. Aha. Tak nic, co? Nie, mi na to buchlo. Hej, já jsem mohl skočit už na tu druhou kostku, já jsem možná na tu první zase dá přeskočit, počkej, jak to je? Počkej, jak se to otvírá. Aha. Aha. No. Aha, tak jasně. Ne, kdyby se vysunula o vteřinu dřív, tak jsem to mohl dát. No, hej. What the fuck? Ty furt lítáš, hej, že? Já nelítám. Pojď, já ti... Ne, počkej, já ti otevřu dveře, neníš to. Kde jsou dveře? Tady. Můžeš jít dveřma. Už peším. Další páčka tady je. A do fuck off, jako si zastaví to. Ne. Počkej, jak se to zastaví, Silva? Hej, mě dobře ten piston bugu, já to mám čas průhledný, ty boky. No, vedě já. Ne, těsně.
Aha, tam se ještě vysouvá něco na stropě. Vál, to jsem jak dal. Bacha, vysouvá se na stropě u tebe. Kde? Jo, dobrý, jsem na tom pisnu, tak pojď skákej. No, já se nemůžem pohnout. Sakra, co to je? Yes, jak jsem dal. Dobrý, tady si dáme set home, nezapomeň si však dát set home time na tom pevním. Mhm. Jo, dobrý. Teďka to bude docela problém, co? Jo, dobrý, jsem tady za tebou. Set home. Nejde to skočit přímo na to, no, veď, na tu zeď. No, veď patří, jak se to vysouvá. Tak nic. Home. Veď, já se prosím. Ne! Tak teď mě to mám dobře bugo. Tak teda já už jsem stál na tom bloku. Já už jsem stál na tom bloku, že jo? No veď pozri, mě to úplně bukuje, já jsem už byl hore. A mě taky. No, jsem tu. Nutíš tak otevřít dveře. Máš dveře, když tak. A už to dá. Páčka. To ne, to je čím dál těžší. Stíhá to vůbec server? Stíhá. Ups, ups. Hej, to je house, tady to. Set home. A tam se toto ještě vysouvá. Ale to. A dobrý, jsem na druhým. Aha, on se vysouvá ještě tam, no přede mnou. Počkej, by se někdo přišel z kroužku, jak já jdu otevřít. Jak jsem tu, ty už to skočil? No já se něm, já jsem nezačnu. Ok, když tak prosím tě otev... Aha. Já jsem tu prešel. A tu už je asi východ. Ty jsi to je... očural. No tak ale tu někde musí být ty diamanty, je toto. Jo, to pokračuje ještě sem. Co bylo tady? Když tak pomůžu to zničit. Hol, prostě vystříhne. Tam to bylo hodně těžký. Se vystříhne. No. No, rozbij se. No, pojď, praskni. S tou udělám třísky. S tou udělám dřevěné třísky se železných dveří. No, však. No, dobrý. Ještě z toho vypaduj. Tady je checkpoint nějaký, počkej, jak to baví. No, nevím, jestli jsme si pomohli. No ještě, počkej, tu je 5-7. Tady 5-10, co je tady to? To je 5-7. Co je tady vzadu? Ale jsou něco 64. Tady je 5-8, tak já se zkusím mrknout sem. Jsi to zničil ty dveře? Mhm. Co tam je? Je tam nějaký těžký? Kdyby se sami tu všetku neloguje, no tak. Pojď tak ještě do 5-8 se podívat, jestli neskusíme to, já to budu za chvilku zničený. Tak. Když tak můžeš do 5-8, ještě zkusím 5-9. Já už to mám. Počkej, no, kde je páčka? Jo, tu. Ne, to není páčka k tomu, počkej. Dobře, už jsem na konci. Počkej, to jsme si neujednali. Čeho na konci? Počkej, kde jsi? Já jsem vyčaroval ty, ne? Ty už to dá. Počkej, tak. Ty už jsi jako na tom začátku úplně? Mhm, já jdem odložit ty, jo, ne? Jo, to si. Do té ender čestky. Mám 64 diamond pickaxel. Chceš? A dík. Takže se chceš tak vrátíme do toho? Vyzerá husto. Ti pošlem screen. OK. Pozri. A to mám nastakované na sebe. Já už mám na to lehci. To jsem mám nastakované na sebe, hej. Já to dám do této česty. A, OK.
Tak to už se nepotřebuju. A tam možná uklidním i do té čestý ten diam. Hej! Ještě no jest, tak já jsem uklidím ten diam a do té čestý, protože pozri tam hodnou čestky. Pozeráš? No. Můžeš to tam dať, ani hovno. Šmejde. Ty diamantové krompáče si ale nechám. Několko. Jak jsou všetky použité, lebo jsou nastakované na sebe. Takže už máme splněné, ještě 3 nám třeba. 6, 7, 8. Tak jdeme. Počkej, jak to nehledáme, tak dáme zase to Warp Center a portneme se tam, ne? No veď, já už jdem na 6. Počkej, jak já... Jdeš na 6? No jo, jsem. Parkour Town. A já jsem tu taky. Aha, difficulty, very těžké. No tak to ve. Very těžké. Co tady je? Dobrá stáž Čecha. 6-1. Běžte do první dveří, který uvidíte, OK. Oh, oh. Hej, ale tu mám lagy. Jo? Já to mám nejlepší zatím za celý video. Celý video jsem to skákal z 20 FPS, kam mám 30. Já to skáčem z 13. Ale skáčeš to dobře. Dáváš to. Zatím. Za chvíli jsem tu. Aha, toto tu, ne. Co tady je? Víš? No. Aha. No počkej, ale jako to mám jako, to jak to skočit tady to? Minano Higongo. Money here, warn your Japanese language with this book. Pustíš tak checkpoint? Pustíš tak checkpoint. Počkej, ale jako tady se mám dostat jak? Počkej, tady to. Zkus pustit checkpoint. No vedě. Ale nic se nestalo. Teď no, hlavně řekni jako, jak mám tady to skočit, když tady mezera jenom jeden blok, když se ani nemůžu vejít. No, proto jde odsudat, aha. Aha, už to chápu. Hej, pojď se učit čínsky, to máš, no japonsky vlastně. Ty to prečítaj. Ze Singapuru, myslím, že. A choď aj na druhou stránku. Nice to meet you. Užíš ma na to. No, dobrý. Dobrý, nepotřebuju. Kvůli se skáče, jeď, sem. Jo, nastav se, když tak se dvou, ať máš. No, veď já mám, že mám málo FPS. Tak to nastaví radši za každým skokem, který dáš. A moc to není zase tak velký, já nevím, proč to psal velmi těžké, a tím to je docela jednoduchý. No, to je první stage. Tak kolik jich tady může být? Tyjo, to je velký, když se na to vrkneš. Skáčem dolů? Máme skákat dolů nebo máme skákat rovně? Počkej. Aha, tak rovně to asi nejde. Aha, tu jsou ono. What? Pozri si to. Tam je? Kde to je tu? No to už to je celkom v pohodě, no. No, já vím, co to je. Ty víš, co to je? No, asi songy. No. Počkej, skáče se kudy, počkej. Pojď se skáče. Tu už mám sedím na FPS, bacha. Já pustím checkpoint. To skáče z truhly? Počkej. Jasně, jsem se na tu truhu musel dostat. Nejde. Home. A že tu nejde tomu skočit. Aha, jde. Tady zase musí být otočka, počkej, tady je žebřík. Ne, já jsem dal home. To je pohoda. Jo, tam je žebřík, tak to je v pohodě. Ne, tak teď jsem měl seriózní lagy. Hej, poslední skok, do teďka jsem nespadl tady v té místnosti a musel jsem spadnout. Čekaj, checkpoint. No. No to rozkadil, mám skákat, na to. Pojď na žebřík, jeden jukebox. Na. No, asi tak. Ne, tu je Gorišová otočka. Jo, já to mi teďka právě taky skočil, sice těsně, ale skoč. Tak pojď, teďka jsem zase před těma dveřma, tak pojď, skoč to teďka. Nelodni se, dobrý. Aha, se toho mě funguje na žebříkoch. Funguje? Ne. Vždycky to nefungovalo. O to foto to tu zase je. A já obdivuju toho člověka, že ho to napadlo, to mě mi tady tu v životě nenapadlo. Stage, asi jedno. Čo? Počkej, řekni Riku nějak, jsi se dostal? Počkej. Kde jsi? Hej, mě řekl, že jsi to proskákal už celý. Ne. Jo, tady je ta Gorišová otočka. Ne. Aha,
Hej, jo, to je dobré. Unico Warden, Dwarf for sale, 1 milion each. 1 milion dolarů. OK, kudy jsem se sem dostal? Jo, tady jsem asi skočil. Aha, tak jíko máme skáka pod dveří. Hele. Dveře na prodej. Milion dolarů za každý. Ty si... Sorry, já se potřebuji taky skočit. Hej! Tak to se to mají doskočit. Jo, ale když chci vidět, jak skočíš toho tam na ty. Dobrý. Kaš. No, já jsem tady. Náhoda. Já jsem náhoda. Vím, že jak mám skočit jsem. Jsem to preskočil. Jsem preskočil, jsi se na mě netrefil. Ne, co to děláš? Taky, není to. Pozor, skáču. Aha. Tak to bylo ještě asi na hodně dlouho. Nezájem. Co chceš dělat? Jak jsi tam dostal? Ježiš, to je mi ujarda dveří. Mám se mrknout na konzole? No jasně, game mode však jo. Aha, diamant. Já můžu mít survival a stejně to vyletím. Pozri. No ty jsi cheater. Já tě mám cheater, já nejsem cheater, fakt jsem potom půjde na video. Počkej, pojď sem. No. Pojď tu. Tu až. Na na na. Ne, nezdrhaj. Na na na. No. Au, au. Ne, šmejde, táni. Počkej, mám někde torč, někde jsem ji nabral. To zrobím na skyboku. To jo. Počkej. Tak skákej. Bez tak jsem měl jít dolů. Co to je? Aha. On. Tak já to nechám zapnutý. Aha. Tak já to asi nechám vypnutý. Vyskákej z oranžové vlny. Tak to je asi jasný, ne? Ano, se to podle mě dá. Jo, to bych tě chtěl vidět, jak se skočí dva bloky nahoru. Ne, jak se to... Ano, tak se to možno... Já ti ho pomůžu zničit. A on má ten krumpáč. Počkej, já mám vlastně taký krumpáč. Já mám ještě 5 krumpáčů. Já mám... 6. Checkpoint. Checkpoint. Jo, tu se skáče. Zekir. No, půjč to tam. Hej, to je takový podvodník. No, ale kudy, chlapče. No, jde jo. Něco hovor, já nemám. Stáš 6, 8, kde jsi? Nič, já už jsem se doskákal. Kde jsi? Šmejde, no počkej. Počkej, tu je to zase. A tu je to tam. Kaj jsi? Tu jsem. Kde tu jsi? To tady bylo v týčinu, pozri. Co tam máš? Počkej, já si proletím v survivalu. Lidi, vidíte to? Máte neuvěřitelnou možnost vidět goryše lítat v survivalu. Ne, moje. Mám ho. Počkej, teďka najdeme dvojku, ne? Kde je dvojka? Tady byla jednička. Takže dvojka musí jít někde tady, vydrž. Počkej, to nějak bude panič. Pozor, vysoké napětí. Mm. Chceš se podívat na vysoké napětí? Mm-mm. Tak kde je dvojka, počkej. Ha, já ti pustím písničku, chceš? No tak pust. Já bychom radšej našel ten konec. To bude konec? Jo. Mm. Okay. Máme skočit tam, kde jsou žebříky. Počkej, dáme je šipka dolů. Jasně, už vím, kam se skáče. Pojď sem dolů. Když mám, co se mě trefí, ale jsem to skočil. Kudy? Když mám, to je pomalu s tím krumpáčem, mám diamantový krumpáč, ale to mi tě pomalu. Town Station. Beru jeden vozík. A jedu. To tady je tma. Ne, tady je creeper. Taky, je zpátky, tady creeper. Mhm. Kde? Tak jeď. Sakra, jsem tě chtěl poslat zpátky. Počkej, co tady je? Chceš mě poslat zpět? Okay. Můžeš. Hej, jsi to dobře bugnul, co jsi s tím asi udělal? Oh my god. A pak je tady cheater. No tak uhni.
Tu Parkour máš. Town, co je tady? Tady se asi nikam nevejde. Tady je slepá koleje. Hej, proč já musím vždycky všechno mít? Počkej, sem dám ty krumpáče, nechám se akorát Tak jeden. plus. A ty knížky. Nejde. Rostlač má. No jeď, OMG jeď už. No tak nefunguje. Zdržuje. No ty piko, já jsem se rozhodl hnedka, viď. OMG, to musíš umět. Vesy? Tyš, nejde. Proč to vůbec všechno sbírám zase? OMG. OMG, tady to furt. A jsem rychlejší, budu tam dříve. Zekír, kdo tě předletí? A jsem tu. To je cheater, co to toho neskutečný. Já dělám cheater. Hej, ty máš krumpáč, to není fér, počkej. What the f... Ajzle, a pak kdo je cheater, viď? A? Kam vás to ležíš, prosím tě, tady to je uzavřený, musíme tady tudy. No jak uzavřený? Beru minecart. Ahoj. Aha. Povedlo se, nepovedlo se. No tak, Zekír, kde fakt seš? Jsem tě poslal zpět. Neposlal. Poslal. Neposlal, protože takhle daleko jsem nedojel. Takhle daleko jsem předtím nedojel, že máš smůlu. No prosím, já jsem tady. Au, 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 táhni, táhni šmetky. Ale počkej, jsou nějaký dveře, tady jsou nějaký dveře. Co to je? Manko, neumím ani projít dveřma. Když mě na těma dveřma se neprojdu. Pochopil jsem. Jaký, kam jsi jel? Já nikde. Kde jsi? Nechtěl, abych se k tomu portnul. Ale musím to udělat. Teďka vidím na místě. No. Jsi to zalogoval. Ale nebo se sněš. Víš, já tě poslal zpátky. Neposlal. Nebo ne? Já vlastně jsem tě poslal zpátky. Když jsem tě předletěl a poslal jsem tě zpátky. Ano, tady zničilo se kolej, nevím na co. Co za kiráčku, kde pak jsi? Kam pak jdeš? No přestaň. S čím? No však tady jsme byli, prý neposlal zpátky. Tak počkej, já ti tě hezky pošlu. Au! Šmejde, no počkej, já si vezmu krumpáč a skončíš. Ne, to nerob. Nechaj. Zase lák. Jo? Tak jo. No a potom to, že rozšiřuješ, když jde do roboty, nerobíš to no. Ale fakt nevím, kde já brzlí tam, když mám survival. Kam jsi se vybral? Hej. Teď já tě nemůžu jít, no máš štěstí, máš štěstí. A už to jde. Hej, já tě dám DOPčko a skončíš, chlapče. A uvidíš. No, jsem tady. Šmejde, no počkej. Nic nerob. Ne. Ne, nech je. Au, hej. Tady to nikam nevede. Ne. No, počkej. Kolko máš HP? Plný. No, tak se zase nezabijeme. Počkej, tak toho necháme, ne? Dobrý, stačí. Daj mi HP. Tak jo, tak mě nemáť.
Hejde, už to píšu. Aha, já jsem zapomněl napsat péčko. No! Jdeš! Spokojenej. Mhm. Au, au. Tak čekej. Kolik máš? Nemáš helmu. Ne! WTF? Jak se mohu umřít? Proč já furt umírám? To není fér. Počkej, kde mě to spawne. WTF, kaj to... Ale mám všechno u sebe furt. Tak, no počkej. Jo. Jsem tě parto. Dobrý. Jo, máš... Je peaceful, už zase. A já nemám přelbu. Hej. Co tady ne. Je? Challenge 21. WTF, jak jsme se sem dostali? My jsme byli na sedmičce. What? Postaveno 11. září 2012. Ach jo, 11. září. Už zase. Kde jsme? No já taky nevím, kam jsem se zase dostal, prosím tě. Jen... Hej, ale pojď se na to, to je mrtě budova. Jste? Co jsi to pustil? Hmm. Pojď se nahoru, tady. Pěkný, co? Rád, že tady mám dost velký laky. Teďka 20 FPS, já jsem rád. Počkej, co tady je. Ale tak pojď tak aspoň do 21. Tady. Já mám lagy. A lagy teďka teda. A mrtě velký. Co tam zase děláš? Come on. Ale. Tak já jdu v podstatě skákat, Zekir tam zase cheatuje nějak. Cheatuje. Výborně, skočil jsem to. Kam to jede? Ha, 21.2, tak pojď. Zekir, kaj si. No, to je šmejt cheaterskej. Proč mě to neporčuje? Jsi to rozbil. What? Stiskni to. Nic. Mačkám a nic. Ah, typiko. Počkej, kde to je? První patron, tak to zkusíme najít, pojď. Takže kde je první patro? Já jdem tu hore vínst a... A první patro, no, prosím. Se musíme portovat, teď to zvládnem. 21.7. Počkej, proč jdeš do druhého patra, když to je v prvním patře? No lebo... Mám lagy a skákat už asi nebudeme, lebo to vyzerá, že to je dost velké. 21.8. Nedohrají. Kde jsi teďka? Já? Jdem hore. Hej, to je divná mapa, tady to je moc velký na nás. Já jsem hore. OK. Tyjo, to je vysoký, jak si, tyjo. Vidí, pojďte se na to, tam je možná nějaká restaurace vzadu. Au, nemaj do mě furt. A já musím... Neskrompáču. Ne, dobré. Dobré. Aha, tu. Tak. Arcade, co to je? More games, aha. OK, tak tady nic nebude. Co tam máš? Dance battle. A jaká je pravá battle? Nechaj ma. Jak se bojí. A jaká, kde se objevíš, viď? Tu. Já tu si. Tu? Go card, co to je tady? Kredity nějaký. Máš nějaký kredity? Tu máš diamanty. Kde? Crane game, No nic, tak já jdu dál. Co tady ještě? Cosplay. Nic moc zajímavého. Ale máme pěkný západ slunce. Hej. Zekir? Chceš vidět tři prdele Ghoststoneu? Lukáš. Tak pojď sem. No. A podívej se vlevo na číslo 19. Počkej. A možná si budeš muset zvýšit render distance třeba na 3 na 4. Vidíš to? Ještě ne. Na jaké číslo? 19. Je to vlevo furt.
20 to je. Aha, triple level stone. To je 20 divino. Kolik jí to ubralo? Jdem tam? Uuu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 
Co tady je? Tři prdele zůstal, no. Tady je 20, tak zkusíme 19. Jak se ti to laguje? Pohodě. Hej, tady asi žádný parkour. Jo, tady 19.3, počkej. Prasa. 19.8, tak to ne. Ty jsi našel prase? Těba. 19.7, hej. Nebuď zlej. Já jsem. Tady je 19.1, já jdu do 19.1. Já tu někde běhám. By mě zajímalo, kde je to základné, lebo už se mi to velmi nechce skákat. Já jsem asi v tom prvom. Já jsem v jedničce, je tady, jsou tady dřevěné dveře. Co? Challenge 18, to bylo dobré asi mě. Challenge 19.1, nebo to stáž. Okej. Okay. Aha, já jsem, my jsme v zóně C, my jsme mali robiť Ačko ještě. No. 23. Aha, a tu je. Zóna v centre. Aha, takže já jsem teda v hradě. V hradě? Jsem... Ne, nevidím tvoje jméno. Já teďka skáču v 19 jedničce. Za chvilku ji budu mít. Učíme tuto mapu. Hej. Pozri. Ty. Hej, než nám teďka dobře dařilo. Skáč, tu je asi mapa. Ty píč, to je tady velký. Skáč, takže... Zóna. A? Tady ti bylo asi svítit to vždycky, co jsme všechno zvládli. To jak vypadá. Takže zóna A. Aha, golem. Golem, no, taky... jde po mně. Tak zdrej. Já, kdy písu, tam já si začal robit ty cigany, ten more železný. Naval železo, naval. Naval železo, šup. Sorry. A, jaká O. Dostal jsem ho, mám 5 železa a jednu kytku. Macha, další. Však já vím, já jsem ho buchl. A tam je další, tyjo, kolik jich tady je. Já zabiju toho jednoho. Ty čigan, more. Umři, šmejde. Jo, jeden je KO. Jdu ti pomoct tím druhým, ty to neumíš. HP železa, bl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 
ta první mise. Nebo to ukončíme, máme nahráno zase 37 minut. In this challenge. No tak tady asi nemůžeme. Zóna D. Ty pičo, to je velký. Ani Ačko jsme nedohráli, jestli nám chyba posledná. My jsme dohráli asi jenom někde 4 místnosti zatím. Cčko, aha. Zóna Dčko je doleva. Ačko je Ačko, tam. Bčko doprava. No tak jdeme k Ačku. Ne, jak to ukončíme už, pojď, máme zase nahráno 37 minut. Pojď, máme 37 minut. To ukončíme. Okay. Ale já nevím, budeme tady tu mapu někdy dohrávat, protože to je ještě na hodně dlouho. Asi ne. Myslím, že bychom to mohli nechat takto. Tu někdy už bude to Ačko? Jo, tady před náma už ta věž. Tady ta věž tu poznala, tady jsme skákali na ty stromy, to si pamatuju. Zóna A. Tady jsou hnedka ty stromy, pamatuješ? Jak jsme skákali tady nahoru. Já chcem jít do toho takého tamto. Tady jsme byli už přece, pamatuješ? No veď hej. Aha. Kde se teďka? Ale já chcem jít do toho začátku, kde jsou tady, aby jsme věděli, že kolik jsme nazbírali. Tak počkej, já to najdu, já už letím. Tady je Bčko, typiku, to je velký. Ačko, počkej, kde to je? To je nějak. Já to najdu, pak tě ještě tak portnu, nebo ty se portneš. Tady jsou emeraldy a 3 prdele glowstoneů. Tady je ten hrad. Někdy by to mal být. Tady jsou diamanty a 3 prdele glowstoneů. Tady je zlato a 3 prdele glowstoneů. Hej, to je obrovské. Je to brtě velká mapa, tady to. Já jsem těž při 3 prdele glowstoneů. Já tady mám 3x 3 prdele glowstoneů, protože mám teďka 9 FPS. A jsem nad tebou.
Já tu teda zbežím a mám 30. Tady je zóna A, furt. No ve to někde. A, našel jsem to. Tak, jestli chceš, tak se můžeš portnout. No. Tu si. Takže já tam vidím 3 diamanty a 3 emeraldy. Co? Jsem vyhrál. Kolik tam máš? 11 dí a 17 emeraldů. Tak ty jsi to všechno vždycky vyčaroval. Ještě, pozdě, já ti všetko vyhážem, hej? Ne, já to všechno nechci. Není ty diamanty. Ty diamanty, emeraldy. Mám je. No, já si zberem toto. Uklidíme, uvidíme, kolik je to. Takže máme celkem 14 diamantů a 20 emeraldů. Zbytek vyhážu. Nepotřebujeme. A už to tady tak ukončíme, jo? Já se jeba prezvlačím do nového. Co? Nic, já se jeba prezvlačím do nového. Tak, úplně nové brnko. Chceš aj ty? Tu máš nové. Ne, dík, já to mám. Já mám, já akorát předtím praskal helma, jak jsme se mlátili. A jak to mám všechno v pohodě. A i však dík. To až tak vyměním. Čeká, tady to. Jestli chceš, je to v truhle, takže se můžeš pojít, jak jsem tam měl rozbitý celkem dost. Však a já. No, takže. Tak to. Tak to končíme. Doufám, že se vám to páčilo. A zase někdy ahoj. Ahoj. Čus. Čau.